Jsou lidé bezstarostní a jsou lidé starostliví. Existují i jedinci, a není jich vůbec málo, kteří si s gustem další a zcela zbytečné starosti přidělávají. Takovou nadbytečně starostlivou osobou je i paní Alena Ševčíková, které nedá spát životní styl jejich sousedů. Proč? Protože Konrád a Jitka Plachých, jak se sousedé jmenují, běhají po své zahradě úplně nazí. Paní Ševčíková si možná dělá starost o jejich zdraví, ale Plachých si z jejího napomínání nic nedělají a dál běhají bez oblečení. A jako by ta hrůza nestačila, pohnali ji před soud. Paní Ševčíková pojala názor, že svět se dočista zbláznil, ale pevně věří, že soudkyně Barbara Plachým tu jejich sprostotu pořádně spočítá. Dobrý den, děkuji, posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatele Konráda Plachého proti odpůrkyni Aleně Ševčíkové Ruzené Malé ve věci ochrany osobnosti podle paragrafu 81 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, trvám na něm, jak byl doručen paní soudkyně. Ať už se to konečně jednou provždy vyřeší. Dobře, děkuji, můžete se posadit. I když Konrád Plachý vyrostl ve městě, od malička má rád přírodu se vším všudy. Intenzivně si uvědomuje, že je její součástí a miluje chvíle, kdy s ní může splynout bez jediného kousku oblečení, které vnímá jako nežádoucí izolant. Konrád Plachý i jeho žena Gabriela jsou naturisté. Nahotu považují za samozřejmou věc, ale respektují osoby s opačným názorem a své zvyky jim nevnucují. I přesto se opakovaně setkávají s hysterickými útoky některých sousedů. Náš soused je prasák, jinak to říct nemůžu. Jakmile vysvítne sluníčko, tak se na zahradě promenáduje nahatej. Ještě s tou svojí ženou. A teď si k tomu pozvou kamarády, teď tam hraje hudba, poskakujou tam. No kdo se na to má koukat? Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, nesouhlasím, paní soudkyně. Jak je to možný, že on žaluje mě? Vždyť on mě obtěžuje, co pak jsme někde v nějakém Kocoukově. Tak dobře, děkuji. Paní odpůrkyně, můžete se posadit. Paní Alena Ševčíková má ráda svůj dům, svou zahrádku a svůj klid. Aby si své domácí pohody co nejvíce užila, odešla do předčasného důchodu. Při užívání pohodičky si poměrně brzy všimla, že její mladý soused se už nejenom koupe nahý, ale že i při jiných činnostech se po své zahradě pohybuje zásadně bez trenýrek. Vzala to jako zajímavý benefit důchodu a užívala si i toho. Stalo se však, co se nemělo stát. Paní Ševčíkovou nachytal při šmírování souseda manžel a to znamenalo zásadní změnu. Aby nenastaly změny v manželství, musely nastat změny v sousedských vztazích. A tím začaly komplikace. Už toho máme s manželkou dost. Co je komu do toho, jestli po své vlastní zahradě chodíme nahý nebo v chodském kroji? Naše sousedka, ta protivná babizna, na nás posílá každou chvíli udání, že jí svou nahotou obtěžujeme. Tak ať se na nás nedívá, když jí to vadí. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatel se domáhá ochrany osobnosti, kterou má zajištěnou ústavou České republiky a také občanským zákoníkem, dle kterého budu s dovolením citovat. Nikdo nesmí zasáhnout do soukromí jiného, nemá-li k tomu zákonný důvod. Zejména nelze bez svolení člověka sledovat jeho soukromý život nebo pořizovat o tom zvukový nebo obrazový záznam a takové záznamy jeho soukromí šířit. Uvedených skutků se dopouští odpůrkyně tím, že s pomocí dalších osob natáčí a fotí, když navrhovatel bez oblečení například seká trávu nebo zalévá svou zahradu. Obrazové záznamy pak už několik let posílá na městský úřad jako součástí oznámení o spáchání přestupku.
stejnopisy z přestupkových řízení a předmětné fotografie jsme již soudu doložili. I když přestupkové oddělení oznámení odpůrkyně vždy odložil, navrhovatel i jeho manželka vnímají jednání odpůrkyně jako hrubé zasahování do jejich soukromí. Navrhujeme proto, aby soud určil, že odpůrkyně je povinna zdržet se pořizování jakýchkoliv záznamů navrhovatele a jeho manželky z jeho pozemku, jakož opakovaného podávání oznámení přestupkovému oddělení příslušné městské části. Děkujeme. Tak, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se a upřesněte soudu, jak vypadá tedy ten váš pozemek, na kterém se pohybujete bez oblečení. Paní soudkyně, je to obyčejná zahrada u našeho rodinného domku. Je ve tvaru písmene L, takže sousedí s dvěma dalšími zahradami. A kolem drátěného plotu máme vysázen ještě živý plot. Dobře, na tom pozemku se pohybujete bez oblečení společně se svou manželkou, ano, oba dva. Ano. Vy jste řekl, že tam máte kolem vysázen živý plot, to znamená nějaké jehličnany pravděpodobně, a ty jsou vysázeny solitérně anebo v husté řadě? Ano, je to hustá řada, souvislý porost zeravů, respektive tují. Na výšku má tak aspoň 2 metry. A opravdu tvoří nepropustný a neprohlédnutelný živý plot. Plní stejnou funkci jako cihlový plot, jenom je mnohem hezčí. Dobře, vůbec nikde nejsou průhledy nebo mezery v tom živém plotě? Za běžných okolností ne. Jedině, když by si někdo vzal třeba nějakou tyčku nebo dlouhou vařečku, tak samozřejmě s ní může to chovají trošku poodhrnout a pak se na nás... My asi tak máme důvod vám tam něco odhrnovat, že jo? Mezi ploty. Vařečkou ještě. Tak, pane navrhovateli, vy se bez oblečení nejen sluníte, ale také vykonáváte nějaké zahradní práce, což není moc obvyklé. Co vás k tomu vede? My jsme s manželkou naturisti. To znamená, že chceme být... Naturisti, vy jste exhibicionisti. Tak. A vystrkujete ty svý zadnice a to všechno ostatní ještě. Tak. Paní odpůrkyně, postavte se. Paní odpůrkyně, jestliže budete podobnými poznámkami reagovat na výslech pana navrhovatele, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun, protože výslech pouze přerušujete a rušíte. No to ne, paní soudkyně, já jsem v důchodu, kde bych na to vzala? Pokud jste v důchodu, paní odpůrkyně, tak se pokuste ovládat, protože vám... Důchod na ty pokuty určitě stačit nebude. Můžete se posadit. Promiňte, paní soudkyně. Takže vy jste skončil, pane navrhovateli, u informace, že jste naturisti. Ano, což znamená, že chceme být s manželkou co nejblíže přírodě, životnímu prostředí a tu okolní přírodu nevnímat jenom očima nebo nosem, ale být s ní skutečně v co nejbližším kontaktu, dotýkat se jí přímo tělem. Pane navrhovateli, jak dlouho bydlíte vedle paní odpůrkyně? Prakticky celý život. Ten dům postavili můj dědeček s babičkou, já jsem se tam narodil, pak jsem sice pár let žil v zahraničí, ale teď jsem se tam zase vrátil. Dobře, kdy začaly tyto problémy, které mezi sebou máte? No, přibližně před 3 lety, když jsem se oženil a když se moje manželka ke mně nastěhovala. Vy jste do té doby na zahradě nechodil nahý, nepohyboval jste se tam takto? U bazénu třeba, u bazénu vždycky. U nás doma se za to nikdo nestyděl, nám to přišlo naprosto přirozený. Dobře, děkuji, pane navrhovateli, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste své vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrkyně s návrhem nesouhlasí. Už několik let je vystavována obtěžování ze strany navrhovatele, které nelze označit jinak než exhibicionismus. Navrhovatel, jeho manželka a často i další lidé se v těsné blízkosti domu odpůrkyně pohybují bez oblečení a svou nahotou záměrně provokují. Například provozují velmi rychlé nebo naopak velmi pomalé tance s erotickým nábojem. Odpůrkyně je babičkou 4 vnoučat v rozmezí 8 až 11 let, tedy ve věku, kdy děti zjitřeně vnímají sexualitu a pokládá za naprosto nevhodné, aby byly popsaným způsobem seznamovány s cizí nahotou.
Z tohoto důvodu podáváme protinávrh, aby soud rozhodl, že navrhovatel, jeho manželka a hosté jsou povinni jednou provždy zanechat jakéhokoliv prezentování nahoty na svém pozemku. Děkuji. Tak, děkuji vám. Paní odpůrkyně, postavte se. Nyní, paní odpůrkyně, mě zajímá váš pohled na celou situaci. Zajímá mě nejvíce vaše reakce a vaše argumentace na to, co jsme slyšeli v předchozím výslechu z úst pana navrhovatele, že ta zahrada pana navrhovatele je to od té vaší oddělená hustým porostem jehličnanů, že tam nikde není žádný průhled, žádná mezera. A když se podívám tedy na fotky, tak je zřejmé, že některé fotografie jsou pořízeny právě skrz tento porost. No to... A znamená to, že jste před fotografováním odsunula větve, abyste mohla fotografii vykonat? To tak nebylo. To tak nebylo, paní soudkyně, protože ona jim ta tuje uschla a vytvořil se tam mezi tím plotem ten průhled, jak vy říkáte, a trvalo to docela dlouho. Takže... Ona ta jedna tam byla tu, vidět, že jo? Ta jedna tu je úplně čirou náhodou. Uschla na tom správném místě, jako kdyby někdo polil savem nebo Fridexem. My jsme ti tam nic nelili, nelži, prosím tě. Mm-hmm. A zrovna na takovém místě, že je z něj vidět na celou zahradu, to je náhodička, co? Dobře, paní odpůrkyně, když přistoupím na to vaše tvrzení, že tam nějaká tu je uschla, tím pádem se vytvořil přirozeně jakýsi průhled. Tak, když vezmu další fotografie, tak vidím, že jsou pořízeny z výšky. Odkud jste je fotografovala? To jsem nefotila já. To jste nefotila? Ne. A kdo tedy? No, moje kamarádka. Paní odpůrkyně, mám tomu rozumět tak, že jste si pozvala k vám domů kamarádku, aby vám tajně udělala fotografie pana navrhovatele, jak se prochází po zahradě? No, to tak nebylo, protože ona ke mně přišla na návštěvu. Ano. A já neumím fotit, já mám jenom mobil a s tím si fotím tak akorát i vnoučata a zahradu. A když fotím na dálku, tak to mám jako rozmazaný, protože vlastně s tím foťákem jako hejbu. No a ona má lepší foťák a má taky tiskárnu na fotky, takže tak, já vás zastavím, paní odpůrkyně, velmi mě zajímá tedy. Vy jste řekla, že to fotila kamarádka. Vaše kamarádka k vám přišla zcela náhodně a přinesla si náhodně sebou fotoaparát s teleobjektivem? No, já jsem jí zavolala, protože zrovna v tu dobu tam běhali nahatý, koupali se a ještě tam u toho měli další kamarády. Dobře, z jakého místa je to foceno? No, z půdy. Nejlépe je vidět na zahradu pana navrhovatele z vaší půdy? No ano, my tam máme takový vikýř. Jak často tam pobýváte, paní odpůrkyně? No já tam suším prádlo. Ty fotografie jsou pořízeny v létě. Prádlo nesušíte na zahradě v létě? Proč? Aby si o nás lidi mysleli, že to je jako u nějakých kolotočářů nebo co? Co by si o nás pomysleli? Suším tam prostě prádlo i normálně v létě. Na půdě. Na půdě. Ano. Kdo všechno má mimo vás přístup na tu půdu? No tak, všichni z naší rodiny, pokrýváč, kominík. Dobře, děkuji, paní odpůrkyně. V tuto chvíli to soudu bude stačit. Paní právní zástupkyně navrhovatele, vy máte otázky k paní odpůrkyni? Ano, to mám, děkuji. Paní odpůrkyně, prosím, postavte se. Děkuji vám. Paní odpůrkyně, tak my jsme zde slyšeli, že tedy na zahradu mého mandanta je z vašeho domu nejlépe vidět tedy z půdy. A vy jste řekla z půdního vikýře. Je to tak? Ano. Sedí to. Dobře, mě zajímá, co vám doopravdy vadí na tom, že můj mandant se svojí ženou se tedy pohybují na svém pozemku po zahradě nazí. Co vám na tom doopravdy vadí? No, kdyby se jenom opalovali nebo koupali, ale oni tam lítají při hudbě, skáčou tam jako divoši, poskakujou. No, teď je to plně, na to fakt nedá někdy
Já si říkám, jak je to možný, že tam prostě takhle můžou tancovat všichni. Já podotknu, zmíním fotografie, které máme k dispozici, které jsou přiloženy ve spisu, které jste též posílal na přestupkové oddělení. Vy mluvíte o nějakém poskakování. Vy máte patrně možná na mysli například jógu nebo tai chi. Je to tak? Cvičení tedy, které, když to zjednodušeně řeknu, cvičení jsou na relaxaci těla a jógu, když se k ní vrátím, ano, cvičí můj mandant se svojí manželkou nazí na zahradě, ano, ale většinou velmi brzy ráno to, vy už jste na půdě, vy už jste u půdního vikýře, to už tam sušíte prádlo. No prosím vás, teď oni jsou to takový jako umělci a pokud je mi známo, tak umělci vstávají až někdy před polednem, že jo? Paní odpůrkyně, tak můj mandant uvedl, že na zahradě se tedy pohyboval už od dětství, nahý, na zahradě, u bazénu, prostě všude v tom prostoru. Proč vám najednou vadí jeho nahota až od doby, kdy se tuším oženil, je to tak? Co se na tom, co se změnilo? No, třeba to, že mu narost, že jo? A proč se mě ptáte jako na svatbu? Co jako tím chcete naznačit? Hlavně to vadí, že já mám vnoučata a oni to vidí, že jo, přes ten plot. A slyší tu hudbu. No tak samozřejmě. Já těžko můžu vnoučatům asi zatrhnout, když tam slyšejí hudbu, aby se nešli podívat. Jo? To jim jako... To paní odpůrkyně, velmi správně, pokud mají vaše vnoučata oči, tak zcela jistě vidí tedy skrze ten plot, nebo pokud je tam vidět. Nicméně já vám připomenu velmi jednu důležitou věc, důležitý fakt. Už ho zde zmiňoval hned v začátku můj mandant. Naturismus je životní styl. Můj mandant již říkal, o co se jedná, poměrně detailně tento životní styl popisoval, já to klidně zopakuju. Tito lidé vyznávají nahotu, ano, pohybují se nazí, ale v nějakém svém rajonu, na svém pozemku, ve svém soukromí. Nahatej jako nahatej. Paní odpůrkyně, já mluvím, děkuji, nechte mě domluvit. Vždycky je to nestyda. Jsou nazí proto, že zkrátka se snaží nějakým způsobem být v souladu s přírodou, s životním prostředím. Přitom všem, ovšem tedy dodržují zásadu, aby svoji nahotu neupozorňovali příliš na sexuální, tedy podtext nahého těla. Sex patří naopak výhradně do jejich soukromí. Paní odpůrkyně, na tom není vůbec nic, co by vás mělo pohoršovat. No to já vám děkuju za radu. No já, prosím, paní odpůrkyně, vy si myslíte, že je slušné takzvaně někoho šmírovat, pořizovat něčí fotografie, někoho točit a to neustále a opakovaně? Já nikoho nešmíruju. To byly důkazy. To byly důkazy, ale vy jste k ním neměla souhlas. A důkaz čeho, paní odpůrkyně? No, oni nám kazejí ty vnoučata, protože se tam furt producirujou nahatý. Paní odpůrkyně, sama jste uvedla, že z vaší zahrady běžně na zahradu mého mandanta vidět není. No ale je slyšet ta hudba, že jo? A ty děti jsou zvědaví, takže jdou a dívají se mezi ty keře a vidějí, co se tam na té zahradě děje. Dobře, já se vás zeptám jinak. Paní odpůrkyně, já neznám tedy vaše výchovné metody ani názor na výchovu obecně. Nicméně vás například nenapadlo se tedy se svými sousedy nějakým způsobem o tom poradit nebo se jich zeptat, nebo je například požádat, aby vašim vnoučatům ta daná cvičení, například jogová, ukázali, aby se jakým způsobem seznámili s tím vaše vnoučata, že je to něco normálního? Jo, tak já je tam ještě mám posílat mezi ty hambáře. Co mi to radíte, prosím vás? Paní odpůrkyně, tak místo toho, abyste se vy tedy snažila se svými sousedy nějakým způsobem domluvit, tak jste začala tedy dávat dohromady takovou skupinu. Je to tak? Na tom se jistě shodneme. Je to skupina, dovolte mi, 5 dalších žen, které s vámi podepsali to vaše poslední oznámení na přestupkové oddělení. Mimo jiné je to již 5. oznámení stejného druhu za poslední 3 roky. Je to pravda? Ano. Dobře. Tak, mě velmi zajímá, to přestupkové oddělení vám jaksi nikdy neodpovědělo, nezareagovalo, tedy oni tento případ opakovaně neřeší. Je to tak? Ano, je to pravda, protože oni to vždycky odložili. Ano, a víte proč? Odkládají se takové případy
proto, že na nich přestupková komise neschválí, nevidí nic závadného. Proto. A vy posíláte ta oznámení znovu a znovu. Vysvětlete mi proč. Protože pravda musí zvítězit. Pravda, no, tak to s vámi tedy opravdu souhlasím. Tak mi popravdě řekněte, s pozemkem mého mandanta sousedí pouze dvě zahrady, je to tak? Ano, naše a zahrada Vaňkových. Ano, mluvila jsem o těch pěti ženách, to znamená, podepsali to nějaké ženy, kromě tedy vás a paní Vaňkové, které konkrétně tedy ještě paní Široká, Macháčková, Loukutková, Cudlínová, to nejsou, tyto ženy nejsou sousedky pana navrhovatele, je to tak? Nejsou, ale jsou to moje kamarádky a mají stejný názor na to, protože já jsem jim ukazovala ty fotografie. Paní odpůrkyně, tedy tyto ženy chodily k vám do půdního vikýře sledovat vašeho nahého souseda? To jako myslíte, že jsme je tam šmírovali, nebo co? No, já se vás ptám. Já jsem jim to ukázala, ty fotografie, a oni na to mají stejný názor. Ukázala jste jim fotografie. Dobře. Děkuji, já v tuto chvíli nemám další otázky. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Jistě, děkuji. Paní odpůrkyně, bylo to tu zmíněno, samozřejmě vám vadí ta nahota, nebo respektive vám vadí, že sousedé provozují tanec, respektive, jak kolegyně označila, cvičení. Ale to není vše, že? Co dalšího vám ještě no, vadí? No, mě hlavně teda vadí ten hluk. Protože co oni tam vyvádějí, jak tam vlastně tancujou jako ty divoši a teď se to vlastně všecko nese, ten zvuk. Takže nám vadí vlastně ten hluk. Mm-hmm. Hodně. A ten hluk se odehrává na té zahradě? Ten se odehrává u bazénu, mm-hmm. Protože tam oni se koupou, to se koupou i večer, nebo i kolikrát do noci. Vy teď si tam ještě pozvou kamarády. Pardon, vy na ten bazén vidíte i v noci? Ne, to je všecko slyšet. To se vlastně, ten zvuk je slyšet. Dobře, ale ta nahota vás obtěžuje taky v noci? Je vidět na ten bazén? Nebo? Ano, oni ten bazén mají osvětlený, mm-hmm. jako ze spoda, a kolem ještě mají louče. Mm-hmm. A specifikujte ještě blíže, jak moc jsou ty akce hlučné. No, pořád tam drnčí taková hudba, dzn, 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 takový to bručení, jo, prostě úplně mi takhle nadskakujou bubínky, prostě já nemůžu vůbec Dobře. Spát v noci. Tak hudební styl po vás nechci, ale je to prostě velmi, velmi hlasité. To je teda. Dobře. Obzvlášť, když někdo stojí u našeho plotu přímo. To no, my vás tak šmírujeme, že jo, my vás tak odposloucháváme. No asi jo, když jste do udání mohla napsat, že... Děkuju, neptám se vás. Paní odpůrkyně, řekla jste to panu navrhovateli? Požádala jste ho o to, aby s tím přestal? No, řekla jsem to manželovi, respektive jsem mu to ukázala a on se s ním potkal na benzínce, takže se tam spolu o tom bavili. No a co mu řekl, nebo jak to dopadlo? No, já jsem pak panu navrhovateli to chtěla říct trochu zaobaleně, tak mu říkám Radku, on jako se jmenuje Konrád, jo, ale ty jeho kamarádi mu říkají Radku, jo. To je takový jako, říkají mu kony, to je jako pony. Máme ale vtipnou sousedku, že jo? No, tak já mu říkám Radku. Co vy to tam pořád na té zahradě děláte? Teď vy tam běháte i v dešti. Teď můžete nastydnout. A on mi říká, no v dešti je to úplně nejlepší, to nám aspoň nebudeme mít mokrý šaty. A já mu říkám, teď mi můžete taky dostat zápal plic. A on říká, no že jsou otužilí. A víte, co on mi řekl? Nevím. Že on má strach o mě, abych já v tom průvanu tam na té půdě nechytla ječný zrno. Dobře, dobře, tomu je cokoliv zbytečné dodávat, vážený soude. Nemám další otázky na svoji mandantku. Dobře, děkuji vám, paní odpůrkyně, můžete se posadit. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky k panu navrhovateli? Jistě, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, vaší profesí je psaní, že? Ano. Mm-hmm.
A jste někde zaměstnán v nějaké redakci, nebo jste na volné noze? Pracuji momentálně na volné noze. Mm-hmm. Kdo ví, co pracuje, dělá nějaký nahotiny někde. Klid. Vaše manželka je někde zaměstnaná, nebo taktéž pracuje na takzvané volné noze? Taky pracuje na volné noze. To jsou ty bohémové. Jako překladatelka. A co asi překládá? No, rozumím tomu tak, že nemáte... Jaký čuňárny, že jo? Tak, klid, paní odpůrkyně, postavte se. Paní odpůrkyně, jestliže takto budete vstupovat do jakéhokoliv výslechu, do tohoto nebo následujících výslechů, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. No to snad nediskutuji. Ne, paní odpůrkyně. Posaďte se. Pokračujte. Čili, pane navrhovateli, s ohledem na to, co jste právě řekl, rozumím tomu správně, že nemáte pevný pracovní program, tudíž nelze s určitostí říci, kdy se vlastně budete na zahradě nazí vyskytovat. Je to tak? Tak pracujeme sice na volné noze, ale máme já i manželka poměrně pravidelné pracovní návyky. Mm-hmm. To má, i když se koupou nahatý v bazénu. Pokračujte. Ale nevidím důvod, proč bychom měli sousedům dávat dopředu oznámení o tom, kdy se budeme koupat, kdy budeme na zahradě sekat trávu. A je přece úplně jedno, jestli se tam pohybujeme nahý nebo třeba v sokolské uniformě. No, tak... s pérem na hlavě, že jo? Prosím, buďte tak laskav a nezlehčujte to, prosím, protože paní odpůrkyně má proto svůj důvod, chce prostě zabránit tomu, aby vnoučata spatřovala tu nahotu na svoje vlastní oči. Pane navrhovateli, manželka je tedy překladatelka, co přesně překládá? Romány nebo... Ne, detektivky. Detektivky. A co píšete vy? To je různý. Články o životním stylu, scénáře, o nahotě, že jo? Scénáře, povídky, mm-hmm. o zdravém životním stylu. Povídky třeba, erotické povídky? Jo, to určitě píše. Prosím? Jestli píšete i erotické povídky. Sice nechápu přesně, proč se mě na to takhle extra ptáte, ale erotické povídky nepíšu. No, tak já vám vysvětlím, proč se na to ptám. Protože podle mých informací jste se erotice poměrně intenzivně v minulosti věnoval a jisté ženě jste psával erotické dopisy s takovým, podle mého názoru, poměrně silným pornografickým podtextem. Já tady velmi krátce, když dovolíte, zacituji. Šeptala jsi mi v touze horce, máš ho jako ledoborce. Dál snad nebudu pokračovat. Ne, nepokračujte, pane právní zástupce, toto není opravdu nutné. Pokračujte ve svém výslechu. Ano, to jsem kdysi napsal jedné své dřívější přítelkyni a ona vám tu básničku poskytla? No to je jedno, nedávejte otázky vy mě, dávám otázky já vám. Vy se nám tady zkrátka snažíte namluvit, že vaše nahota na veřejnosti nemá nic společného s erotikou, že jde pouze o snad nějaký zdravý životní styl nebo cvičení, ale ono je to jinak. Ta erotika vás teda zajímá velmi silně, jak jsme zde mohli si povšimnout, že? Tak je to nestydá. Erotika zajímá spoustu lidí, prakticky každého, jenom ne každý je ochoten si to přiznat. Ano, ale vy tady prezentujete, že s manželkou jste si zvolili nový životní styl, že chcete žít zdravě, cvičíte jogu a podobně. Ovšem, tento váš nový životní styl zároveň ruší životní pohodu vašich sousedů, což já považuji za značně sobecké. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám, pane právní zástupce. Pane navrhovateli, tak paní odpůrkyně zde mluvila tedy o nějaké situaci, která tehdy proběhla, o nějakém rozhovoru s jejím manželem na benzínové stanici. Vy jste se bavili o tedy nějakých těch údajných vašich hlučných večírcích nebo hlučných večerních návštěvách. To byla jediná taková to rozmluva tohoto druhu mezi vámi? My se občas s panem sousedem potkáváme a pár slov spolu prohodíme většinou o tak, jako obyčejných věcech, ale pravdou je, že už několikrát jsme se bavili na tohleto téma, protože můj soused má na to trochu jiný názor než jeho paní. Tak to mě velmi zajímá, řekněte, jak... Můj manžel!
to není žádný prasák, ten by se o žádných nahotinkách nebavil. Paní odpůrkyně, prosím, mlčte, vy nejste tázána. Prosím, řekněte nám tedy, tak, jaký paní právní zástupkyně, já vás zastavím, protože jediný, kdo tady bude udržovat pořádek v této jednací síni, budu já. Až vám dám slovo, můžete pokračovat. Paní odpůrkyně, postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun, můžete se posadit. To snad ne, teda. Klid. Klid, nebo dostanete další. Bez komentářů, paní odpůrkyně. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji vám. Tedy, prosím, pokračujte. Jaký je ten jiný názor, tedy manžela paní odpůrkyně, na dané situace? No, všechno to začalo vlastně tím, že ji nachytal, když mě šmírovala, jak jsem nahej sekal trávu. My nikoho nešmírujeme. Pokračujte, prosím. No a pak mi řekl, že mě sousedka pozorovala dalekohledem a že se kvůli tomu dokonce pohádali. Ty jsi u toho snad byl, nebo co, že to takhle říkáš? Já jenom říkám, co mi řekl on. Prý jste se pohádali. On o žádném našem cvičení, o žádné józe ani tajči nevěděl. Pak no on se taky o žádných nahotinkách s nikým nebude bavit, že jo? On je slušně vychovaný. Ale když jste mu řekla, že se po zahradě pohybujeme nahatý, tak šel a taky se podíval. No a potom jsme si... Bos, neurážejte mi manžela. Teď on je na to starej, na takovýhle věci. Žádný muskej není tak starý, aby se aspoň jednou za čas nepodíval na pěknou ženskou. Děkuji vám, pane navrhovateli. Mně toto stačí. Děkuji, nemám další otázky. Tak, děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Gabrielu Plachou, rozenou Bonnard. No to se divím, že nepřišla v bikinách aspoň. Tak. Prosím vás. Paní svědkyně, dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak pan navrhovatel je můj manžel a tady paní je naše sousedka. Paní odpůrkyně je vaše sousedka. Ano. Co můžete říci k projednávané věci? No, tady naše sousedka nás několikrát ročně obvinuje, že porušujeme mládež, výchovu mládeže. Takzvaně, že budíte veřejné pohoršení. Ano, přesně tak. No, to je taky pravda. My jsme také slyšeli, paní svědkyně, v návrhu tedy vašeho manžela, pana navrhovatele, že jste několikrát ročně zvaní k takzvaným přestupkovým komisím a k přestupkovým řízením. Vy tam manžela tedy doprovázíte, ano? Ano, chodíte společně. Tak. Přesně tak, paní soudkyně. Byla jsem tam několikrát s ním. Jedná se teda víceméně spíš o něj, ale vrcholem všeho je, že i na některých fotkách jsem byla zobrazena já. A to je něco, co i tam jsem řekla. Narušení osobnosti, že jo? My jsme nikomu nedali žádný svolení, aby nás mohl fotit a někde dávat naši soukromé fotky a kdo ví kam posílat. To prostě je vrchol. Ta přestupková řízení jsou na základě jakýchsi udání a dle všeho, dle vašeho manžela píše ta udání paní odpůrkyně společně s těmi dalšími ženami. Vy jste hovořila někdy s paní odpůrkyní o tom, proč ta udání píše? Ano, já jsem s ní nehovořila. Já jsem ji posílala, protože jsem trošku taková povaha výbušná a nechtěla jsem se s ní hádat na ulici. Tak jsem jí poslala 3 doporučené dopisy. V nich uvádím, aby nás přestala obtěžovat a v tom posledním ji žádám, že pokud s tím obviněním nepřestane, pokud nás nepřestane sledovat, tak to prostě potáhne přes soud a proto jsme dneska tady, aby se to vyřešilo. Tak, děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatele, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji vám. Paní svědkyně, já se ještě vrátím tedy k těm udáním, těm oznámením tedy od paní odpůrkyně. Ta udání nepodepsala ji pouze ona, ale další ženy. Je to tak? Ano, je to tak. Vy ty ženy znáte? Prosím vás, já znám ještě jednu ženu z těch všech a to je naše druhá paní sousedka, paní Vaňková. A ty ostatní 4, co tam jsou,
absolutně neznám, nikdy jsem neviděla, nevím ani, jestli existují. To teda existují. Kamarádky. Pokračujte. Paní soudkyně, paní odpůrkyně tež tedy připustila, že ty ostatní ženy, krom tedy jí a paní druhé sousedky, vlastně na základě fotografií tedy se shodli na tom, rozhodli se podpořit tyto listy, tyto stížnosti. Co si o tom myslíte? Tohle je už úplný vrchol, tohlensto. Naše fotografie koukají jiné sousedky a lidi kolem ve vesnici a podle toho nás soudí. To, co my si děláme v našem soukromí, na našem pozemku, nám nemá do toho kdo mluvit. Paní svědkyně, tedy důležitá věc. Tato slova, co jste nyní vyřkla, vysvětlení, váš postoj, již někdy zazněli, již jste někdy řekla paní odpůrkyni nebo nějakým způsobem sdělila? Podívejte se, paní právní zástupkyně, já jsem se jí snažila vysvětlit, že nejsme žádní exhibicionisti, že nejsme žádní pedofilové, že jsme skupina lidí v České republice, kteří jsou uznáváni, nejsou nijak prostě zákazem ohraničení. Máme svý vyhraničení místa, sportovní areály, rekreační střediska, jezdíme na dovolenou. Dokonce jsem dávala i do schránky paní sousedce různý rekreační zařízení, kde jezdíme, kde nám dělají dovolený na míru, že jsme prostě akorát tak, jak jsme, ale nejsme nic, co bychom dělali špatně, jako pohoršovali někoho. V žádném případě to prostě... Jste zkrátka takový. A komunikace tam tedy na toto téma proběhla z vaší strany? Já jsem se snažila. Paní sousedka to nechce vidět, nechce slyšet, tak to nevidí a není to prostě. Dobře, ale děkuji vám za upřímnou odpověď. Já nemám další otázky. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Tak prosím. Paní svědkyně, váš otec je Francouz, nespa? Ano. A kde jste vyrůstala? Prvních 15 let jsem vyrůstala ve Francii. Mm-hmm. Čili jste poloviční Francouzka, takže můžete podle mého názoru objektivněji posoudit všeobecně panující názor, že francouzské ženy jsou, řekněme, svobodomyslnější a otevřenější v otázce flirtování a volnějších partnerských vztahů. Je to tak? Pane právní zástupče, já už úplně vím, kam míříte, ale odpovím. Určitě my francouzsky jsme více otevřenější, volnější osoby, ale hlejte, to máte všude. V každé části zemi je ženská, která je více otevřenější, která je stydlivější, ale je pravda, že v České republice žena staršího věku je víc uzavřená, zakomplexovaná, než třeba my francouzky, které to bereme otevřené. A není to spíš tak, že nejde toliko o menší otevřenost starších Češek, ale spíš o tom, že mají, řekněme, větší smysl pro sebekritiku ve smyslu pohledu na své vlastní tělo? Prosím vás, sebekritiku. Kdyby se tak nepřežírala, tak tak nevypadá. Cože? No tak... Tak, pane právní zástupce, pokračujte, jak ty vypadáš, ještě paní to ukazuješ všude. Paní odpůrkyně, postavte se. Paní odpůrkyně, hovoří soud. A když hovoří soud, nebudete hovořit vy, já vás nebudu překřikovat. Posaďte se. Pane právní zástupce, pokračujte. Tak já bych tedy nevolil tato slova, přijde mi to neslušné ke starší dámě, ale vy jste teda zmínila věc stravování. Vy víte, jak se snad moje mandantka stravuje? Ano, vím. Sami zmrzliny, smetanový, čipsy přepálené, tuky, osolený masa, sladký šťávy. Vy sledujete při nákupech v supermarketu? Nebo? Ne, kde pak. To ne. A jak to víte tedy? Víte, je to asi tak rok, kdy máme s panem sousedem společnou garáž a jel z nákupu a přímo před mý auto se mu rozsypala taška. Upadlo mu dno, celý nákup se mu rozsypal. A já jsem vylezla z toho auta, nabídla jsem mu, že mu půjčím takový ty skládací bedínky a nějaký igelitky a pomohla jsem mu to sezbírat. A byla si u toho nahá, viď? A
Nahá jsem u toho určitě nebyla, pomohla jsem s nákupem vašemu manželovi ho sesbírat a viděla jsem potom, jaký potraviny kupujete. A, takže to jsou ty zmiňované potraviny, ano, které, to jsou... přiznejme tedy, nejsou možná dietního charakteru, nicméně na druhou stranu moje mandantka je v důchodu, takže si nemůže dopřávat krevety, telecí maso nebo exotické ovoce. Jo, jako vy francouzský, prosím vás, to na mě neskoušejte, protože to já vím úplně přesně, že stravování není jenom o penězích. Stravování je taky o disciplíně, o tom, jak si člověk hlídá kalorie, jak u toho dodává pohyb, jak koření. A není to otázka peněz. Myslím si, že tak jako tak byste neměla svou sousedku dráždit tím, že se budete na zahradě protahovat nahá a ukazovat všechny svoje záhyby nebo otvory. Tak, pane právní zástupce, já vás upozorním na jednu věc. To, co jste právě pronesl, bylo velmi nekorektní. Pardon, omlouvám se. Já. Můžete pokračovat. Paní svědkyně, můžete odpovědět. Prosím vás, tady paní nás vyhledává. Ona hledá skulinky, ona si hledá místečka na střechách a já nevím, mezi plotem, aby nás viděla a pozorovala. My, že vás šmírujeme, aby fotila. Jo. Jako já nejsem ta, která ji vyhledává a která jí se chce předvádět. My jsme tam na svým soukromým pozemku, kde nám nemá právo nikdo lézt a jistě. Vůbec ono, nepozorovat. Ono totiž možná nejde tolik o to, že by snad moje mandantka měla velký zájem na tom vás nahou pozorovat, ale také jí pravděpodobně dost vadí, že se předvádíte před jejím manželem. Prosím, jako to už je ale moc. Nevím, co mám na to říct. No tak neříkejte to radši už nic. Děkuji, já nemám další otázky. Ne. Tak, paní svědkyně, je to vše, co jste soudu chtěla sdělit? Ano. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Jiřinu Vaňkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Pan navrhovatel a paní odpůrkyně jsou moji sousedé. Naše zahrady se prolínají. Co můžete soudu uvést k věci, kterou projednáváme? Víte, naše čtvrť je... Je to klidná čtvrť? Nebo jsou tam nějaké rozpory mezi lidmi? Ne, u nás je klidná čtvrť, nejsou žádný čtvrť. Rozpory. Ale evidentně nějaký rozpor tam v tuto chvíli nastal. Ty tam zanesla manželka pana navrhovatele. Paní svědkyně číslo 1. Lidem vadí to, že se procházejí po své vlastní zahradě obnažení. To se určitě velmi v té vaší čtvrti řeší. To můžete potvrdit, ano? To můžu potvrdit, ano. Tak vaše jméno figuruje, paní svědkyně, na tom seznamu té petice, která vznikla, která posílá jakási oznámení úřadu. Ano. Musí docházet k jakýmsi řízením s panem navrhovatelem a paní svědkyní na základě těchto oznámení, takzvaně udání, tedy bych to takhle řekla. Mě zajímá, jaký vy na to máte názor, jaký je váš pohled na celou situaci? Proč se mě na to ptáte? Protože figurujete na tom seznamu. No, já jsem to podepsala, protože jsem chtěla podpořit paní Ševčíkovou a... Pokládáte to za správné? Pokládám to za správný. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Pane právní zástupce odpůrkyně, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Mm-hmm, děkuji. Paní svědkyně, jak jste se dozvěděla o tom, co se děje na zahradě pana navrhovatele? Od paní Ševčíkové, protože ke mně přiběhla uplakaná, že jejich Anuška, pětiletá vnučka, začala panu Ševčíkovi, dědečkovi, stahovat kalhoty a chtěla vidět jeho bimbátko. A bimbátko. To viděla u pana souseda, když sekal trávu u nich na pozemku doma. Mm-hmm. A co jste jí poradila? No, poradila jsem jí, aby to neřešila, aby to nechala být,
že Anuška zapomene. Ale Anuška nezapomněla a když k Ševčíkům přijeli kluci, vnoučata, tak se zavřeli v kůlně na nářadí a... A? Zkoumali, co mají v kaťatách. Aha. No, tak no a paní Ševčíková z toho měla skoro, paní Ševčíková z toho měla skoro infarkt, že jo? Chápu, chápu. Dobře, děkuji, nemám další otázky. Tak dobře, děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní svědkyni? Ano, mám, paní svědkyně, děkuji. Paní svědkyně, vy jste profesionální fotografka, je to pravda? Ano. Dobře, jako profesionální fotograf tedy jestli máte potřebnou techniku? Je to ano, tak? Dneska to bez toho nejde. Patrně nezbytné. Ano, dobře. Paní svědkyně, můžete mi prosím říct, my máme tedy k dispozici zmiňované fotky, jejichž jste autorkou, je to pravda? Ano. Dobře. Já bych se chtěla zeptat na fotku, prosím, dokumentaci má číslo 10, paní soudkyně. Proč je na této fotografii, tedy proč na této fotografii má můj mandant u kořene penisu připevněn zvoneček na šňůrce? To se zeptejte jeho. No, já jsem se ho ptala, já jsem byla nucena se ho zeptat na toto téma, s ním hovořit. On byl překvapený stejně jako já, protože samozřejmě vaše fotografie detailně neskoumal. Paní svědkyně, ten zvoneček je fotomontáž. Co nám k tomu řeknete? No. Paní svědkyně, proč jste mému mandantovi na tuto fotku přidělala k penisu zvoneček? Z jakého důvodu? No to měl být takovej nevinný vtípek. Paní svědkyně, řeknete prosím soudu, proč jste se zúčastnila této štvanice? Já jsem se žádné štvanice nezúčastnila. Dobře, tak já to řeknu s dovolením za vás. Ano, paní svědkyně, vy jste totiž kdysi s mým mandantem chodila. Vy jste s ním prožila románek. On ale odjel do Francie a tam si našel svoji současnou ženu. A když se vrátil, tuto situaci byla jste s ní obeznámená, vy jste si to patrně kreslila úplně jinak. Patrně jste si myslela, že si vezme vás, že vy budete ta vyvolená, že jeden z vašich domů budete možná pronajímat, v druhém budete žít, že utvoříte takový, jak to říct, i profesionální tým, budete psát články, fotografovat a tak dále. Je mi to líto, bohužel to nedopadlo, je to tak. A vy jste se tedy skrze paní odpůrkyni alespoň pomstila. To je realita. Děkuji, vážený soude, nemám další otázky. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemáme, děkuji. Dobře, děkuji. Z vaší strany? Děkuji. Ne? Tak, děkuji. Soud prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci návrhu na ochranu osobnosti soud rozhodl takto. Odpůrkyně Alena Ševčíková je povinna zdržet se pořizování jakýchkoliv záznamů navrhovatele Konráda Plachého a jeho manželky Gabriely Plaché, rozené Bonard, z jejich pozemku. Dle ustanovení paragrafu 86 občanského zákoníku nikdo nesmí zasáhnout do soukromí jiného, nemá-li k tomu zákonný důvod. Zejména nelze bez svolení člověka narušit jeho soukromé prostory, sledovat jeho soukromý život, pořizovat o tom zvukové nebo obrazové záznamy a takové záznamy šířit. Pokud odpůrkyně dobrovolně nesplní stanovenou povinnost zdržet se svého protiprávního jednání, může se navrhovatel domáhat výkonu soudního rozhodnutí, které je soudem následně realizováno formou ukládání pokut, a to opakovaně až do výše 100 000 korun. Tak, děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Rozsudek paní Alenu Ševčíkovou rozlobil, protože je podle ní absolutně nespravedlivý. Soudkyně je podle všeho nějakým způsobem spojená s těmi právničkami na přestupkovém oddělení, protože jak jinak by se mohla zastávat jejich sousedů, kteří sprostěčí na zahradě.
Paní Ševčíková si řekla, že to tak nenechá, ale pak naštěstí zasáhl její manžel. Zeptal se jí, jestli má 100 000 korun na pokutu, která ji podle rozsudku čeká, když začne manžele Plachých znovu pronásledovat. Pak vyměnil zámek ve dveřích na půdu a když chce manželka věšet prádlo, jde s ní. Tajně ovšem sem tam na půdu zaskočí sám, protože z okna tam je opravdu pěkný výhled.